Ale Honzo, vem si to. Mám ho tam. Já zase s tímhletím lítám ne každý den, ale tak dvakrát, třikrát, teď si vylítnu vždycky večer, už je skoro tma, tak jdu na zahradu, hodím to. Počkej, Luboši, on jako poprvé ví s tím. To já taky. Tak to já chci vidět, tak to musím přistát. No a taky, teď já neumím řídit s tím vůbec. Neboj, se naučíš. Uvidíme. No, já vím, to... Já jsem si pytel na ty kousky, hele. Mě dráždí hada bosou nohou. Tak a už je potom, vole. Musí dát plyn? No, já jako, abych něco viděl, tak to přistát. To rozplákal. Ne. Jak to šlo dolů? No, stálo to nahoru, nebo jsem to no to ne, to zase jako páčit ne, to ono samo to splachtí, jsem pár otáček udělal. No, to já to právě. Má věžkovku, potlačenou to má těžký. A to měl minule Že to není taky. vyvážený, jo, pořád. Minule to měl taky, když pouštěl poprvé. No. Jo. Jo, nic tam odpadlo, ale... Kabina. Minule měl úplně to samé, když to hodnotím, to... Pan modelář dělá chybu někdy. Já musel furt Jestli to samo houpalo, nebo... Kam jsi to přistál, ty? to vytáhl. Jo, že musel přitahovat a tím to